Namaste. Namaste, milí jogující přátelé. Setkáváme se spolu u poslechové nebo videonahrávky na téma očistné techniky Basti. Já tady mám, jak vidíte, něco velice atraktivního, a to je klistýrový sáček s rektální rourkou. Budeme si tedy vykládat o očistné technice Basti, takové zjednodušené, protože ještě existuje Basti, kterou vykonáváme jinak, Jala Basti pomocí vody, anebo dokonce pomocí vzduchu. To bych asi moc nedoporučovala, ale pomocí vody při těch pokročilejších technikách to vypadá tak, že si zavedete jakousi rektální rourku, třeba v jogových textech to bývá i bambusová trubička, asi 5 až 10 cm do konečníku, a stojíte v bazéně s vodou, nechci říct přímo v plaveckém bazéně, ale v podstatě v nějaké nádrži s vodou, kde pomocí nauly, pohybu břišní stěny, nasajete do střev vodu a pomocí nauly promýváte střeva. A zase pomocí nauly v jiném směru ty střeva vyprazňujete. To je technika samozřejmě trošku složitější, náročnější. Je třeba umět perfektně nauly a mít ty podmínky, tak aby to takto člověk mohl provádět. Pro nás by to bylo asi trošku problém, protože roční období, kdy je zima, nám ani nedovoluje, abychom se někde prostě do půlpasu zanořili a prováděli tam tuto očistnou techniku. Proto máme k dispozici tyto pomůcky a myslím si, že je to úplně stejně účinné, pakliže to člověk udělá pořádně. Technika Basti pročišťuje tlusté střevo. A pročišťuje toto tlusté střevo od stolice. V tématu Lagu Šamprakšalána zaznělo, že střevo bychom skutečně měli mít čisté. To znamená, ne, že by tam nezůstávala zbytková stolice, to už jsme si řekli. Ve střevě potřebuje zůstat zbytková stolice, která obsahuje ty miliardy bakterií a miliardy mikroorganismů, které jsou rozhodující pro náš imunitní systém a pro naši střevní mikrofloru a pro naše zdraví jako takové. Avšak zácpa je velmi nezdravá a v naší populaci a při našem stylu života na západě lidé spíše trpívají zácpou nebo spíše trpívají plnými střevy, než že by ta střeva měly prázdná. Dlouhodobě setrvávající stolice v našem střevě samozřejmě v žádném případě nemůže být nic zdravého, protože stolice je určena na to, aby z toho těla odešla. Je to jakýsi odpadový produkt. A ten samozřejmě potřebujeme z těla dostat ven. Když ta stolice delší dobu v našich střevech zůstává, tak dochází ke intoxikaci těla, protože ty toxiny, které jsou v té stolici, se dostávají zpět, střebávají se přes tu stěnu střeva. Nezapomeňme, že také dlouhodobá stolice, která tam zůstává, irituje tu střevní stěnu a mohou vznikat třeba právě ty obávané karcinomy střev. Takže jistě, abychom podpořili své zdraví, svůj imunitní systém, abychom měli krásnou pleť, dobré, pevné zdraví, tak je třeba udržovat své střevo naprosto zdravé. V neposlední řadě tlusté střevo je topidlo v našem těle a v našem břiše. To, jak tam probíhají právě ty různé rozkladné a kvasné procesy díky těm mikroorganismům, které tam máme, tak vlastně to tlusté střevo tam topí, dělá tam teplo v tom břiše a díky němu se ohřívají další orgány. Pokud je střevo plné stolice a je tam zácpa, tak to střevo tak dobře nevytápí to naše břicho. Takže už jsme si řekli, jak je důležité netrpět zácpou, nemít dlouhodobě stolici ve střevech a skutečně mít ta střeva taková jako průchodná, opravdu zdravá. Ještě bych vám doporučila, najděte si na internetu obrázky, co lidé ze sebe dostali, když
provedli třeba techniku lagu šamprakšalány, jaké stvrdlé, dlouhé řetězy stolice ze sebe dostali. To jsou ty mnohočetné skybaly, takzvané skybala, spečená, suchá, stará stolice. To vypadá jako kameny. A to ti lidé ze svých střev pomocí různých technik, třeba i techniky střevní sprchy a podobně, ze sebe dostali. Ráda bych ještě na to téma navázala, když už mluvíme o těch kalových kamenech, které v našich střevech bohužel mohou být. Určitě není vhodné tady tuto starou, stvrdlou stolici vyprazňovat pomocí projímadel. Protože projímadla, ona vám nezměkčí tu stolici. Nenařídí ji nijak. Projímadla způsobí to, že vám podráždí nervová zakončení. A ta nervová zakončení vedou vzruch do mozku a mozek vydá pokyn pro větší hybnost střeva, pro peristaltiku. A díky urputné peristaltice ten obsah ze střev dostáván ven. A to samozřejmě může tu sliznici poranit. Pokud tam je nějaká skybala, stará stolice, stvrdla, vlastně i jakoby spečená k té sliznici, tak když se najednou odloupne, tak samozřejmě tu sliznici poškodí. Klistýr vám takto nemůže prostě poškodit vaši střevní stěnu, protože dostáváte do střeva vodu a ta voda tu stolici prostě změkčí. Není to nic, čeho byste se měli obávat, nic strašného, nic náročného. Je člověk schopen si to udělat sám, takže si to reguluje sám a je to úplně lehké jako facka. Jak to vypadá? Jak to provádět? No nejlépe tedy samozřejmě nalačno, nebuďte najezení s plným břichem. To asi není úplně zrovna to pravé ořechové. Neradím ani moc klistýry dělat večer před spaním, protože pak se vám bude chtít spát a ještě budete běhat na záchod. Takže jako nejlepší dobu vidím opravdu ráno nalačno. Můžete si to třeba nechat na víkend, a když nespěcháte do práce. A co tedy? Jste nalačno? Můžete se samozřejmě třeba napít, ne že vypijete najednou 2 litry vody, ale prostě tak, abyste neměli žízeň. Můžete si udělat prostě ranní hygienu, všechno, co děláváte. A pak si připravte tady ten klistýrový sáček, do kterého dáte vodu tak akorát. Jaká je voda tak akorát? No určitě to není nějaká ledová, velmi chladná voda a ani horká. Přátelé, mnoho lidí neví, a zejména muži ne, protože úplně třeba nekoupou miminka často, jak zkoušet teplotu vody. Určitě ne prstama, protože naše prsty a naše ruce snesou více než zbytek těla. Prostě naše ruce jsou uvyklé na ledasco. Loktem. Takže loket, to je takový dobrý náš teploměr. Loktem zkusíte teplotu vodu, pakliže na lokti tu vodu dobře snášíte, není ani chladná, ani horká, tak je to ta voda akorát. Může to být voda z kohoutku, protože naše střevo, jak už mnohokrát zaznělo, obsahuje miliardy mikroorganismů, tak jak si vůbec není sterilní. Není třeba mít převařenou vodu, není třeba mít sterilní vodu, protože naše střevo prostě sterilní není, takže stačí voda z kohoutku. Samozřejmě pitná voda, nemyslím užitková. Dáte si teda tak akorát teplotu, dáte si do toho sáčku klidně i litr, dáte si klidně i 2 litry, ať tam potom nemusíte přilívat. Je to čistá voda bez soli. Pak je důležité si tady zavřít ten kohoutek. Vidíte, že ho mám zavřený. Kdybych ho otočila ve směru té trubičky, tak by mi ta voda vytékala ven. Takže zavřený kohoutek. Na té soupravě mám nasazenou takzvanou rektální rourku. To je ta část, která se zavádí do konečníku. Rozhodně radím, aby byla takhle ohebná, aby byla jemná a abyste ji namazali olejem, něčím, co klouže. I konečník si můžete namazat olejem, je to rozhodně příjemnější. Když jste takto připraveni, tak zaujmete třeba ve sprše nebo ve vaně pozici, může to být i samozřejmě třeba v koupelně na zemi, zaujměte pozici, kdy si rektální rourku zavedete do konečníku a sami si pustíte. Jakou pozici? Takže z hlediska anatomie našich střev by bylo lepší, když chcete ležet na boku, lehnout si na levý bok.
a sami si už vzít prostě rolku, zavést a provést všechno. Nebo můžete být samozřejmě úplně normálně takto na zádech. Tady vidím výhodu, že vidíte sáček, vidíte, jak se pomalu voda vyprazňuje do vašeho střeva. Můžete zavřít, klidně i vytáhnout nebo nechat uvnitř. A můžete dělat třeba svíčku, aspoň takto. Prostě zvednout tu pánev, aby se vám ta voda dostávala dál. Když se vám podaří dostat tu vodu dál, tak potom můžete změnit pozici, kdy si schválně lehnete na pravý bok. A to je právě to, že když se vám dostala nejprve z hlediska fyziologie a anatomie, tady našich střev, nám ten konečník jesovitá klíčka jdou po levé straně. Takže vy jste nejdřív naplnili levou stranu, třeba jste zvedli i pánev, pokud je to možné. Takže zvednete pánev a pak se přetočíte na pravý bok, takže ta voda by mohla stéct doprava a pak se můžete i postavit, aby se dostala až někde sem do pravého podbříšku, kde začíná vzestupný tráčník tlustého střeva. Takže by bylo krásné, kdyby se vám ta voda dostala, pokud možno, do celého střeva. No a vy už ucítíte, že to nejde vydržet, že potřebujete na velkou, no tak sednete na záchod a vyprázdníte se. A ono to bude třeba i nějakou dobu trvat. Vy na ten záchod třeba půjdete i několikrát. Samozřejmě klidně můžete dělat to, že když si na tu metodu zvykáte, že si tam dáte nejdřív jenom trošku vody, ta vám změkčí stolici na začátku střeva, vy zastavíte, podržíte tu stolici, jestli ji udržíte a jste schopni s tím i třeba chodit, něco dělat, tak můžete a pak zajdete na záchod a vyprázdníte se. Když byste měli chuť pokračovat, abyste to střevo čistili dál, no tak si zase lehnete a zase do sebe napustíte vodu. Třeba právě si lehnete na ten pravý bok, nebo uděláte svíčku a pak na pravý bok, pak se ji třeba postavíte. Třeba uděláte i agnisáru, klidně můžete. Pak zase jdete na záchod. Když byste měli chuť ještě zopakovat, máte pocit, že ještě jste nedostali tu vodu všude, tak můžete klidně ještě zopakovat. Ono už je to prostě na vás, jak se s tím cítíte. Někdo je schopný i hned do sebe vyprázdnit prostě klidně litr nebo i 2 litry. Někoho to velmi napíná a to napínání střev ho obtěžuje nebo i trošku bolí, tak dává přednost postupnému pročišťování, jakoby prolévání toho střeva. Tuto techniku podle některých autorů můžete dělat každý den. Někteří autoři radí každý den první týden, potom druhý týden obden, další týden co 3 dny a takhle to dostat až na frekvenci jednou týdně a u toho zůstat. Jednou týdně provést klistýr. Co bychom si ještě k tomu klistýru mohli říct? Kontraindikace. Kdo by klistýr nemohl dělat? Samozřejmě všichni ti lidé, kteří mají nádorová onemocnění, zejména nádorová onemocnění střev a zažívacího traktu, metodu neprovádí. Všichni lidé, kteří mají úcerozní kolitídu nebo jiná onemocnění, zánětlivá onemocnění střev a různé vředové onemocnění střev, tak taktéž, nebo tuberkulózu střev, taktéž neprovádějí. Jakákoliv zrovna nedávná krvácení ve střevech, tak též samozřejmě neprovádíme. Lidé s vysokým krevním tlakem mohou metodu provádět, ale samozřejmě jsou trošku jako opatrnější. V době těhotenství, na začátku těhotenství bych metodu neprováděla, abyste nedráždili střeva a tím i dělohu. Zhruba v 2. trimestru v podstatě můžete, když na to půjdete jemně. V 3. trimestru bych už zase byla opatrnější, abyste si eventuálně nevyvolali kontrakce dělohy a nedocházelo již k porodu. Takže v době těhotenství s tímto opatrně. Během menstruace bych to asi taky na chviličku odložila, ať dáme tomu bříšku pokoj, protože kolikrát je ta děloha prostě podrážděná. Takže také v té době být mírnější. Samozřejmě budete-li mít například zánět močového měchýře, tak také bych tu metodu odložila na chviličku, ať nedráždíte i ten močový měchýř. Co ještě můžete udělat je, že když si takto bezvadně vyčistíte střevo,
Takže si tam nakonec vpravíte malé množství tekutiny, třeba podle toho, kam chcete až dojít. Pokud vám se jedná o konečník a jesovitou kličku, tak to může být třeba 10-15 ml, 20 ml, kdy tam dáte nějaké byliny. To znamená, máte třeba už připravený nějaký odvar z bylin a chcete léčit tu střevní stěnu, tak tam dáte malé množství toho odvaru, aby vlastně jste ho udrželi, aby nedošlo k jeho vyprázdnění a aby tu stěnu léčilo. Jistě se takové mikroklizma dá aplikovat třeba na noc, kdy si pro jistotu třeba dáte vložku a dáte si opravdu malé množství, 10-15 ml, a i hned si lehnete, aby ta tekutina v tom střevě zůstala a léčila tu oblast toho konečníku a esovité klíčky. Pokud byste chtěli těma bylinama zasáhnout další úseky, tak byste museli vpravit do sebe více té tekutiny a asi setrvat nějakou dobu v leže nebo v té svíčce, ale pak samozřejmě, jakmile se postavíte, tak to prostě půjde ven, to neudržíte, to je jasné. Ale můžete se takhle těma bylinkama promít určitě. Na internetu ještě naleznete takzvané kávové klistýry, můžete si o tom přečíst. Mnozí lidé to velmi chválí, že je tato metoda velmi léčebná. Já osobně s ní nemám zkušenosti. Co se týče klistýrů jako takových, zkušeností s nimi mám a jenom pozitivní, jenom výborné. Takže směle doporučuji pořídit si takovou tu soupravu a jít do toho. Na závěr. Jaká dezinfekce? Jistě, že byste měli samozřejmě tu rektální rourku namočit do dezinfekce. Dělá se to tak, že kdyby náhodou na té rektální rouce byly zbytky stolice, neomývejte je, protože ty bakterie všude rozprášíte. A ještě to budete mít v umyvadle, kde máte zubní kartáčky, tak to by asi vůbec nebylo vončo. Takže nechte tak, už mějte připravenou nádobku, ve které máte dezinfekci a naložte do dezinfekce. Klidně savo s vodou, ředěné s vodou. Nechte to tam ležet 20 minut, pak promíte pod proudem vody, očistěte od zbytku stolice a dejte do nové dezinfekce ještě na těch 20 minut. A máte krásně vystaráno, je to v pořádku. Rektální rourka nemusí být sterilní, nemusí se sterilizovat, protože, jak zaznělo, naše střevo je plné mikroorganismů. Takže do střeva můžeme prostě vpravovat rektální rourku, která prostě není sterilizována. Stačí, když je po aplikaci dezinfikována, tak jak jsme si řekli. Tak, milí přátelé, přeji vám úspěšné praktikování této jednoduché formy basty, džala basty, tedy pročišťování střeva pomocí vody. Namaste.